Je to nějak... Wow. Že to je nějak... Extra, jakože špatná hra, jakože první roj mi jakože poho. Poho. No, tak tam bez tak musím. Co to mají čeknout? Nechci. Chcípně, ale... Oni mi nevědí. Ne, nesmíš vystřelit, ne! Ne! Ne. Wow. Otevři to. Ah! What? Já myslím, že tady jsou lidi. Ah. Wow. Teď jsem se zase prozradil. Shit. Já to jako nemůžu... Lol. Jako nemůžu otevřít dveře zpátky, jo. Děláš si brdel. Hej, já čeče, já si tu... Brocnu teda vezmu, ale to bude jako fakt nouzovka, jakože. Wow. Wow! What? Ah. Musím se držet asi. Chytej tohle. Chytej, já se... Tohle co... To jsou jiný granáty, já si musím zvykat je házet. Jakože... Jakože to... Kde? Nevím. Přesně. Kam poletěj. Jakože se to... Wow, ještě tady jede. Wow. Good, to se mi líbí, fakt krutý. Wow. Zase posíly. Fakt, proč mě nenechají být, jakože takový ztráty, jakože... Já bych tehdy těm vojákem, tak prostě se přidám, jakože spíš, jakože, jako bych sral. Nějaký rozkazy! Vidíš mě přes auto? Hej, to je bug hra! No si dělaj prdel, že mě přes auto nemůže to. Hej, tak to mě teď ale docela dostalo. A já jeho můžu? LOL! LOL! Vidíte to? Tak to z mě... Kurva! Mě tvůrci teď zklamali trošičku, jakože. Jakože takhle, jakože takový nemaličkosti, to by snad... To snad šlo i jakože... V hrách, kteří jsou 10 let starý, jo. Ale prostě to... Hej, není nic, takže tady se loučíme a zase budeme No jo, pak tečeme helikopterou. Takže zavřu dveře, doufám, že budu muset říct. Dobrý, takže já se tady loučím a já si dneska určitě ještě Fíra zahraju, ale tak na večer. Takže zatím čus buř a dalšího let's play. Zdar.